Vítám všechny posluchače u dalšího vysílání rádia Peloton. Do dnešního dílu jsem si pozval Michailu Hajkovou, úřadující mistrní světa ve Forkrose. Myslím, že to je první mistr světa v rádiu Peloton, tuším, že jo. A Míši jsem se ptal, jak probíhalo mistrovství světa ve Valdi Sole minulý rok, jaký má plány na sezónu. Míša naznačila, že bude mít nový, nový partnery, nový sponzory. A obecně jsem se ptal, jak trénuje, takže nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na epizodu. No tak jo Míšo, tak já tě tady vítám u nás v rádiu Peloton a rovnou se tě zeptám, kolik máš momentálně duhových drezů doma? Teďka momentálně jich bude víc, no, už jsem, už jsem jich pár nechala vyrobit, takže asi šest, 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 a jeden originální, no. A jak to vlastně funguje, takže ty jakoby dostaneš při vyzváč na mistrovství světa jeden dress a pak si můžeš prostě nechat vyrábět vlastní. Jo, můžu si nechat vyrábět vlastní a podle těch pravidel se tam můžou dodělávat sponzoři a tak. Jo, takže tam jsou nějaké jako pravidla, které se člověk musí držet a hlídají ti, jako aby si nějak neprznila prostě ten, ten duhový logo, tak. Jo, jo, jsou tam různý místa, je tam napsaný, kolik sponzorů, v jaký velikosti na různých místech může být a tak. No. A takže to vždycky musí člověk poslat ke schválení do UCI a oni řeknou, ok, můžeš. No, ne úplně ke schválení, ale jsou na to návody, no a pak okay. prý za to to jsou nějaký tresty a tak, když se to jako nedodržuje. Jo, když se to člověk zprzní. Možná trošičku blíž bych chtěl takhle, tak, takhle, jo, takhle. Samozřejmě. To bombastický. A nosíš ten dres na tréninky, nebo kdy ho nosíš? Nosíš ne, vůbec ne? Tak... <laughs> moc ne, měla jsem ho, jednou jsem ho měla v lapomě, když jsme byli jezdit. <laughs> <laughs> tak jsem si ho tam vzala, jen tak, jak jsem chtěla, no. Ale jinak na tréninky ho moc nevozím. Spíš jezdím v riflích a tak nějak no. Takže na závody ho máš teoreticky připravený ve Forkrosu. Jo, jo. na Koukal na to tak. lidi v Lapomě, když ho tam vytáhla? Jo, právě ještě a i mi tam uh, jeden z těch lidí, co tam byli jako uh, provozovatelé, tak mi tam řekli, jako, že jestli se ho nemůžu vzít na nějaký videa a rozhovor, aha, že se mu no udělají krátky a tak, no. A udělala jsi to, nebo se na ně vykašlela? Já udělala jsem to, <laughs> jo, jo. <laughs> Tak to se neviděl, se musím podívat. <laughs> Oni to Takže... dávali na storíčko, mám pocit. Jo? Mm. Takhle jsem nějak mysnul. Každopádně mistrovství světa ve Forkrusu 2021 se jelo v italském Valdi Sole. Jak ty jsi vlastně kvalifikovala do reprezentace? Uh, já jsem se vlastně až tak nekvalifikovala, protože v Česku, jak nejezdí moc holek, tak tam je potřeba, aby tam byl nějaký počet holek v tom závodu. A potom z toho závodu se vlastně získávají ty UCI body, kterými se kvalifikuje na mistrovství světa. Takže mě uh, Milan Suchomel, který je z reprezentace, mě tam dal jako divokou kartu, protože reprezentace může vybrat vždycky jednoho, jako kdo tam pojede, aniž by měl ty body. Takže mě tam vlastně takhle dohodil on. Takže prostě na divokou kartu. A předtím si jela už nějaký, aspoň for cross pro tour závodu, to si jela, ne? Uh, pro tour jsem jela jablonec. Nedojela jsem to teda, protože tam bylo strašný počasí a tak já jsem to jela na hardtailu mm -hmm. a v jablonci na těch kořenech to moc Nešlo, nešlo to si na tom hardtailu, ale jela jsem do Přeny a přerov jsem jela. Jo, jo. A takhle před mistrovstvím světa zahrazovala nějakou speciální přípravu, nějak si speciálně trénovala, nebo prostě jenom jezdíš a No, před tím mistrovstvím světa jsem teda hodně pilovala starty, protože je to úplně jiný než na tom bikrosovém kole, ale vlastně tréninky jsem měla úplně stejný jako na uh -huh. bikrosovém kole. Je to vhodně hodně jiný než na bikrosovém kole? Ne, to, přijde mi to úplně stejný, takový... Ty počka, stejný nebo jiný stejný. Start, starty, myslím. Starty, starty jsou podobné, ale je tam trochu jen upravená ta pozice, že vlastně jak stojím výš, tak potřebuji být trochu víc vzadu. Nebo mi to tak přijde, než na tom bikrosovém kole, aby mm -hmm. jak to kole je pomalejší, tak abych ten pohyb dokázala. jako... Aby se odpíchla prostě. Jo, aby jasný. to, abych měla rychlejší pohyb. A jinak je to docela podobný, akorát jsem to trochu upravovala, že není to mm -hmm. úplně stejný postoj, ale pohyb je. Podobný, jo, jo. Na čem si jela ve Valdisole vlastně, jak vypadá tvůj setup forkrosovej? Uh, já jsem jela na kole, který je vlastně postavený podobně, jak ho měl Tomáš Slavík, on mi prodal mi rám, uh -huh. starý, který je prototyp pro vlastně nynější Nirvánu. Je to trochu jiný, ale je to prototyp, takže to není ještě jako úplně to. On na něm jezdil asi rok, myslím, že na tom jezdil a pak mi to prodal a jela jsem vlastně, měla jsem Uh, normálně stovku dvihy, byl to hardtail a... Víc <laughs> tak... neví. <laughs> Počkej, no, takže, tak... jak, a jak už jsi takže máš co? Pajka tam máš? Vidlici. Pajka tam mám. Jo. A normálně šimáno řazení, sajn ty brzdy. Ani nevím, na kterých jsem měla gumách, protože to jsme nějak řešili ještě s no to by, opět, by mě, mě právě lagu. zajímalo, to by mě právě zajímalo, jakoby, <laughs> se o, jestli, jestli se jako o to sama staráš a jestli si řešíš, jaký máš tlaky v kolech, nebo právě někdo se ti o to stará a ty jenom prostě si škola, když na start, jak to máš dostat. No já zem. jsem taková, že mám fakt ráda, když je to kolo tvrdý mm -hmm. a všechno, mnohem tvrdší tlaky, jo, než jak... jako by mi všichni řekli, že tam mám jet všechno a i pneumatiky jsem chtě co nejhladší, aby to prostě jelo, protože nemám ráda takový to, když to po těch skocích nejede a přijde mi to jako, když mi to trochu ocákne zadní kolo v zatáčce, tak se to nic nestane, ale když mám rychlejší start, tak jako můžu vyhrát. no. Mm -hmm. Takže jako táta mi do toho hodně kecal. Jo, Přítel taky, jako že potřebuju trochu nižší tlaky a tak. A jako je to pravda, ale já bych radši ale úplně na všechno. Okay, Takže moc... jsem pak měnila ještě pneumatiky. Ani nevím, co jsem tam nakonec měla, podle mě asi si nevzpomenu. Nějaký maxi si ne? Tam maxi ten, maxi si tě, nějaký a... vě, větší vzorek, no. mm -hmm. Jak moc se liší takhle forkrosový speciál od dirťáku? Ty máš i dirťáka, ne? Ty máš P3. Jak moc mám... se liší? Já to mám, mám to docela podobně, no, ten uh, forkrosák má o hodně níž střed mm -hmm. a jinak to mám vlastně nastavený úplně stejně, abych měla stejně vysoko řídítka, stejně daleko zadní kolo od předního a Mm -hmm. Takže forkrosák je to fork jenom takový stabilnější prostě jo, jo. a ten dirťák je takový hravější, aby se s ním případně dali dělat jo, jo. triky nebo tak něco. Tak teďka ne... budu mít novýho dirťáka, no a to bude, ještě chci zkusit kratší, aby to bylo... Co chystáš hodně. za dirťáka, jaký ho budeš mít? To ještě není úplně oficiální, budu mm -hmm. mít i novýho forkrosáka. Aha. <laughs> a ještě to není úplně oficiální. A kdy ře, to bude oficiální, to... oficiální, nebude to náhodou už teďka někdy? No, za chvíli, tenhle týden třeba, nebo tak něco? Ne, to ještě. Uvidíme, no, podle toho, kdy to dojde. No, tak krása. Tak jo, tak provedla bys mě trošku dne, jakoby, jak to probíhá, takhle závod mistrovství světa. Kolik vás jelo teda holek a kolika se skvalifikovala ve Valdisole? No, holek nás, ne, holek nás moc nejelo, myslím, že nás jelo 8 nebo 10, asi mm -hmm. 8 nás jelo. A jeden den se jela kvalifikace a druhý den se jel závod. A všechno se to jelo večer, až za umělého osvětlení a tak. A ta kvalifikace je klasicky jenom jedno kolo který se jede na čas a podle toho času se ty ty lidi postoupí a rozřadí se do těch postupových jíst a já jsem při kvalifikaci teda měla takový problém, že jsem píchla těsně předtím mm -hmm. a měli jsme tam vlastně servisáky, všechno takže my to měnili, akorát mě to vyměnili za duši, která byla taky píchla měla urval se <laughs> ventilek takže my to nakonec změnili zpátky na tu píchlou duši, na, napumpovali jsme to co nejvíce, ale jsem na asi jedna a půl atmosféry, no, dolů. Krásně. Vlastně se... tak, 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 jak to nemáš ráda, přesně. Ne? No, přesně tak, no, moc jako to nejelo, takže jsem ani neskákala ty velký debly, co tam byly a kvalifikovala jsem se šestá, no. Tak to jsem měla úplně dobrou výchozí pozici. Moc ne, ale... Ono to, jako tím, že jsem se kvalifikovala, tak to bylo docela jedno, že potom ty postupy jsou takový, mě nevadí jezdit venku. Okay, to okay. mám docela ráda, takže... A jak teda probíhaly rozíšky? takže první rozdíž... takže jsi nemohla vybírat dráhu, když vás bylo teda jenom 8, tak si určitě byla na, na té horší půlce startáků. Vyhrála si v nebo... Uh, nakonec ne, já jsem... Uh, tu první jízdu jsem odstartovala, v to bylo vlastně semifinále, tak jsem odstartovala jako druhá a dojela jsem to jako druhá, ještě se tam přes dráhu tak nějak ta holka, co byla přede mnou, tak jí to podklouzlo, takže já jsem to úplně zastavila, předjela mě jiná holka. A tak to nás mě nakone... jo, aha, aha. Takže nás nakonec... Jo, takže to bylo takový, že toto, ale postoupila jsem a v tom finále jsem měla ze trojky, mám, ze dvojky nebo ze trojky a strašně se mi povedl start právě. Mhm. A zavřela jsem to, už jsem to držela až do konce, no. Takže jsem má vystartovat první start cíl, první flag. Jo, jo. Jo, tak jak to má být prostě. Jo, jo. Start zavřela jsem to. A... Co jsi říkala takhle před finálovou jízdou? Říkala, hádám, že vás tam nějak šatlovali autama, ne? Nebo tak něco. Jo, jo. Když tak nějak člověk má pocit, že by teoreticky mohl jako docela dobře zajet, tak co jsi říkala? Myšule, neposer nebo co, co ti tak běhá hlavou? Tím, že to v finále jsme jeli ve čtyřech, a první tři jsou na pódiu, tak jsem si říkala, jako hlavně potřebuji být na pódiu. Když už jsem ve finále, tak chci být, chci být na pódiu a ani jsem moc nepřemýšlela, že to vyhraju. Já jsem tam do toho let celkově len, tak jako to zkusit. Nebylo to nějak, jako že bych měla nějaký velký cíl. A když už jsem byla v tom finále, tak jsem si říkala, že jestli budu čtvrtá, tak budu fakt naštvaná, protože být třetí už je na pódiu. A ani jsem nebyla tolik nervózní, no. Mhm. Už to bylo takový, říká jednu holku přededu, podle mě určitě. Takže. Když taky nějak zloktuješ nebo něco. <laughs> jo, jo. jasně. Byl někdy živý přenos? Nebo jaký je to třeba výstup takhle z toho forkrosu. že mistrství světa? Upřímně já jsem se to nějak snažil dohledat a úplně moc jsem toho nenašel. No, oni, nevím jak, nevím, jak to bylo minulý roky, ale ty živý vysílání z toho forkrosu nikdy moc nebyly. Mhm. A teďka právě taky nebylo, takže já mám pár videí, co tak mám natočený od lidí, co stály vedle dráhy. Vím, že Tomáš Slavík má nějaký videa jako s víc profi kamera, To jsem viděl, tak. že měl takový vlog, jakože video. Jo, jo. Ale já žádný jsem takový nikde nenašla, ani jo, nevím, to. kdo by to jako natáčel, takže... A nějaký fotoreport na Pinkbiku tuším, že byl, nebo tak, tak jo, jo. Co? Po, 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 dojetí začal ti explodovat telefon s právama, nebo kolik zpráv ti přišlo. Bylo to jako, bylo to hodně, nebo to nebylo ani za stolik, kolik by člověk čekal? Bylo toho fakt hodně. Bylo toho fakt hodně? Jo, bylo to fakt hodně. Já jsem se teda k telefonu dostala asi až po dvou hodinách protože tam hnedka, jak jsem dojela do cíle, tak mě tam vzali vlastně, dostala jsem předělenýho svého svoje, člověka na dopingovku mm. a hnedka se šlo na vyhlášení, že se jako čekalo se na kluky a už jsem prostě tam byla postavena, čekali jsme tam nějaký podpisy, nějaký rozhovory a pak se šlo rovnou na vyhlášení a pak se šlo rovnou na dopingovky. Mm. Takže já jsem se tak k telefonu dostala asi po nějakých dvou hodinách a bylo to tam hodně, no. Jak to vypadalo, kolik followerů <laughs> na Instagramu tě přibylo? No... Dvě, tři stovky jo, za dobře, ten večer. Dobře, no. dobře. A ten samý závod, to samý mistrovství světa je Forkrosu, mužský kategorii vyhrál Tomáš Slavík, takže oslavy musely být celkem velký. Jak se doslavilo? Jak to probíhalo? <laughs> docela hodně, no. Já, já jsem teda na to nebyla tak hodně jako Tomáš Slavík, mm -hmm. jsem se <laughs> nějak víc dřela. ale slavilo se to fakt hodně. Hlavně, jak jsme tam byli, ta celá ta česká parta, tak to bylo docela velký nosili jste na večírku drezy nebo... Celý večer. Se... <laughs> Celý večer. A to vydrželi, jo? To nepříběh nikdo vám ho takhle roztrhne. Ale nebo... já, jsem, já, jsem, si na svůj dres dávala fakt pozor. Jako. <laughs> Ten Tomášův až tak dobře neskončil, ale on už má ty dresy z minulých těch mistrovství svět, co vyhrál. Takže můj dres byl docela v pohodě, měl jsem jenom trochu, celý byl od šampaňského, teda z vyhlášení smrdělo to strašně o druhý den, ale jinak jenom trochu hlíny a v pohodě. Máš ho zarámovaný i s tím šampaňským nebo jsi ho vyprala? Vyprala jsem ho. Vyprala si ho. a pak máš ho zarámovaný. Ještě ho nemám, ještě nemám ještě zarámovaný. Zarámo. plánuju to, ale ještě jsem proto nenašla nějaký dobrý místo, takže... Jo, jo, jo. No dobře, tak jo, tak já už bych opustil asi mistrovství světa Valdy Sole a vrátil bych se trošku zpátky. Předpokládám, ty jsi začala jezdit Bikros na BMX, kolik let tak se začala závodit a kde? Uh, závodit jsem začala v sedmi, jezdit jsem začala v šesti a jezdili jsme s bráchou, bráchovi byli čtyři v ty dobu, takže úplně jako nejmenší mm. a začali jsme jezdit za Brno Favorit. Ještě za starou dráhu, co už teďka nestojí. Jezdí ještě brácha, nebo jo? Závodí. Jo, jo. A jenom Bikros, nebo taky kombinuje nějak? Uh, brácha závodí jenom v Bikrose. Jo. Tak nějak bike parky a tak si jezdí taky, ale závodí jenom v Bikrose, Ford Cross ještě neskoušel. Uh -huh. A když jsi tak začala přesedlávat na horské kolo, a proč? Proč ti napadlo, že? <laughs> no, to bylo asi tak dva roky zpátky, dva, tři roky zpátky, no. A bylo to kvůli Derťáku protože jsem začala víc ty dirty a tak, a i na bikrosáku jsem docela skákala, třeba ty v Bohnicích docela šly, teď už nemyslím, že bych si na to troufla no. na bikrosáku. A právě jsem zkoušela ty dirťáky a chtěla jsem strašně dirtový kolo, takže jsem se nakonec koupila tu P3. Mm -hmm. A tím to začalo, no. Pak jsem měla vlastně první závody v Přerově, přímo na tom derťáku, na té p A před tím mistrovstvím světa jsem vlastně koupila od Tomáše Slavíka toho Ghosta. Toho Ghosta. Kromě závodní čas taky umíš celkem slušně trikovat. Koukal jsem, že už docela dlouho umíš backflipa do Molitanu, když se poprvé otočila takhle do, do fumpitu? To už je dávno. To už je dávno, to už je co? Hodně dávno mi bylo. Nějakých 14, 15. To je 5 let zpátky. A jak jsi se to učila? Jaký byl ten proces toho, že prostě že jako ti napadlo, o, dneska bych chtěla zkusit celé to a uměla jsi to třeba na trampolíně, nebo jaký byl proces toho učení toho backflipu? No, my jsme byli na soustředění ve Španělsku. A tam je právě Molitan v tom, jak se to jmenuje, a Costa Blanca Bike Park. Tam, mm. tam je Molitan a právě jsme tam jezdili a jí s těma lokálama a tak. A začali jsme se do toho všichni tak nějak hecovat, že prostě zkusíme Beko a tak. A tam jsem to začala zkoušet, no během asi tří pokusů jsem to dotočila. A... To tak bývá tři pokusy, takže první tak nějak na hlavu. jo, první tak nějak na hlavu, druhý byl takové jako na přední kolo na hlavu mm -hmm. a pak jsem to dotočila, no. A pak už všechny si dala nebo byly ještě nějaký kiksy? No, poprvé, když jsem to zkoušela na fletech. Tak, tak byl tak... Fakt, jo? Tak tě ulítlo nějak, jo? <laughs> tak mi ulítly nohy a spadla jsem za, jako břichem na zadní kolo, takže to bylo takový když jsi to učila ke všemu ještě na, na nášlapech, jo? Na to nášlapech a na vykrasovém kole to vystoupit, fuj. Ale jo, já umím docela vystupovat. Umíš vystupovat, má to víc fakt jo jo. Jo, jo. <laughs> jo, jo. to už tak vlastně na náš labech jezdím strašně dlouho, hmm, tak hmm. už takový ten reflex, jakože jenom dám nohy od sebe a mám vycvaknu, to je docela rychlej. Okay. A když to no. pak dala poprý na hlínu? Uh, na hlínu Nebo jsem ho na uh, něco Dala jsem ho na rezinu asi minulý rok, někde minulý rok. V tom na Brně, podzim, v Brně, na, v Brně, Bástru, okay. v Bástru, což byl docela velký skok, teda. Ale tam to bylo jako poprvé uh, ne do toho, do airbagu. Jo. A pak, ale pak ještě v Lapovně taky dala, ne? Do běžna. jo, jo. Co ještě umíš za triky na drťáků? Uh, až tak moc nejenom jenom takový ty úplně malý van handy mm. Učím se kondora teda, ale to mm -hmm. je pořád jako v učení. Jednou jsem trochu prohmátla a posunula mě to zase úplně na začátek. A uh, tak nějak jako začínám, no. Chtěla bych toho umět Jaký no foot canning, takový věci? To ještě neumím. Já jsem zjistila, že nevím, jestli jsem schopná dát nohu přes rám, když mám vysoký rám, no. Mm, mm, no vlastně tak s tím mám taky teda problém trošku, že jsem takový zkrácený, tak pak předat nohu přes rám. Jak moc systematicky vlastně trénuješ? Máš trenéra nebo jak vypadá tvůj tréninkový plán třeba takhle přes zimu? Ještě před tím mistrovstvím světa jsem docela dlouho trénovala s Erikem Kimlem, který tady právě Aha, byl. Mm -hmm. A to byl hodně systematický trénink, že to bylo všechno napsaný, všechno jsem dělala podle plánu a tak. A potom jsem měla takový horší pád, mm -hmm. právě ještě, ještě asi půl roku předtím mistrovstvím světa, nebo čtvrt roku. A od té doby jsem začala víc takový, to, začala jsem mít strach. Mm -hmm. Vlastně s Bikrosem dávám si o toho trochu pauzu, protože se na tom kole až tak dobře necítím a velký závody nejsou úplně něco, na co bych se teďka momentálně těšila. No. Mm -hmm. Takže po tom pádě jsem začala víc jezdit pro zábavu trávím mnohem víc času na tom velkém kole víc jenom takovým skákáním a tak ale mm. taky je tam pořád nějaký gym a pořád nějaký tréninky co to bylo a... za pád? no bylo Mysl. to na pump tracku teda. bylo to, <laughs> bylo to na pumptracku na kvalifikaci v Itálii a bylo to klasicky v zatáčce že mi ustřelilo přední kolo mm. a bylo to v docela velké rychlosti a já jsem vlastně spadla měla jsem full, full face helmu a spadla jsem tak, že se mi deformoval předek, Nazvedlo se mi to a já jsem si odtrhla celý red od dásně. Shit. A ještě to mám tady takhle mini -izvu. už to skoro nejde vidět, ale jako tady tohle se celý odtrhlo a měla... Celkový narkóze mi to zašíval, já Má jsem Máš to asi... nějaký fotky? Nemám, bohužel ne. Já jsem z toho byla úplně vyděšená. No tak to muselo vypadat úplně, to muselo být hrozný hegeš. Jo, já jsem hlavně jsem pro mě myslela, že k mě odvezli do nemocí, jak jsem myslela, že to mám jako tady někde roztrhlý, že mi říkali, jako, že to mám roztrhlý, že to mám tady někde roztrhlý, protože mě to bolelo tady a tady jsem to vůbec necítila, že mám prostě. Měla jsem to zalepení, jsem myslela, že mám prostě na takový tak se většinou stává, když si trefíš red. A pak jsem byla na pokoji před tím, než, myš, než jsem šla na to zašívání, tak jsem si to jenom tak nějak odlouplávala, jsem tam skolabovala před zrcadlem, jako nebylo to vůbec příjemný, no. Ale jako to bylo nepříjemný a docela dlouho se to hojilo a pak byl takový ten, najednou na jsem se bála jezdit mm -hmm. v zatáčkách a tak, protože ono docela dlouho to o sobě dávalo vědět, když jsem začala hýbat, mm -hmm. tak jsem tam jako cítila tepání, bolelo to, natýkalo to, mm -hmm. takže. A jiný se ti vyhejbají jinak. Docela jo. No, no, no. Docela zatím jo, no. Kolik toho takhle třeba dřepneš v posilovně? Kolik ti nakládal Erik takhle na záda? Uh, s Erikem? A jedeš spíš tak jako silový <laughs> tréninky teda, nebo, nebo, nebo jaký tréninky jedeš jako nějak? Uh, je to složený, uh, s Erikem jsme jezdili hodně, že tam byla většina věcí prostě jak plyometrie, tak silový tréninky, tak kompenzačky, všechno. A teďka spíš takový, je, jedu hodně silovky uh -huh. a částečně i ty plyometrický, no. A ty kompenzačky zatím ještě moc, jo, jo, <laughs> teďka, teďka se tam ještě moc nemám, no, ale uh, dřepnu, maximálku mám, myslím, 85, okay, okay. 85 mám maximálku, no. A jak často býváš takhle v gymu přes zimu? Týdnu. Přes zimu docela často, no. To znamená, co? Tři? <laughs> Dřív, teďka, teďka je to takový, že jak jsem se stěhovala do Prahy, nová škola, tak jsem se ještě nějak neto. A hlavně tam je to komplikovaný s tím, že na kolejích ta posilka je otevřená dvě hodiny denně, takže se, mm -hmm. abych tam neměla vyučování, nic jiného, takový to. Dřív jsem bývala třeba čtyřikrát, týdně, Fakt, teďka jo. už mm -hmm. přes zimu jsem byla jednou, dvakrát, mm -hmm. ale zase jsem byla mnohem víc na koleno, než většinou bývám. Co plánujete do zákce vlastně? Toho bude víc, no nebudou tam teda skoro žádný bikrosový, protože o toho chci mít trochu pauzu a bojím se toho, ale teďka vlastně dneska odjíždím na pamtrek na kvalifikaci do Itálie, mm -hmm. příští týden začne pro tur forcrossová ve Fort Williamu, takže tam jedu, to bych chtěla obět teda celou, uvidím, jak to vyjde, ale zatím mám v plánu obět celou a chtěla bych zkusit Crankworx. Jo, jedeš jdeš, Innsbruck teda? Jo, jo, jedu Innsbruck. A co když za disciplíny? Uh, teďka zařizuju, že bych jela i Speed and style a No track. to je jo, to, je To jeď bych style. chtěla, no, ještě si to musím zařídit, tam je to právě na tu pozvánku, už to mám jako zařídit. A teď já myslím, tam stejně, jako by těch holek není tolik, mm -hmm. tam není takový přetlak a to budou nadšený ještě ke všem, když jestli jim řekneš, že máš dres, to z mistrovství světa, tak... <laughs> to jo, no. Takže když to speed and style. Pump track a dual, vlastně pump všechny pump takový dual. ty menší. No to je dobrý, no. Chtěla bych zkusit, co, jako, co by byl takový směr, do kterého bych se mohla zaměřit, co by bylo jako něco, co by mi se dělalo nejvíc. Uvidíme, jestli tam nevyhořím úplně na všem, takže... Hmm. Máš i velký kolo? Máš i nějaký sjezdějáka nebo enduroko? Sjezdějáka nemám. A endurko. budeš mít teda? Nevím. <laughs> Uvidím. Jako na ten dual by to docela chtělo mít, jako odpružený asi, ale jako... Ne, ptám se proto, že tak jako si naznačila, že budeš mít asi novýho partnera na kol, co se týče kol. Mm -hmm. A tak... nebudu mít se sjezdějáka. Se, se Enduro to nemají v katalogu, nebo co? Ne, ne. Oni to nemají v katalogu, aha. aha tak to Ale je. budu mít ta novýho forkrosáka. Mm -hmm, mm -hmm. Takže jo, takhle. na to se těším. Neplánuješ natočit nějaký video, třeba nějaký videopart, já jsem koukal teďka třeba začínají holky točit, já Várbek natáčela videopart, že jo, z Utahu. Neplánuješ taky natočit třeba nějaký dirtovej nebo tak něco? <laughs> to by bylo hustý, no, ale to jsem zatím ještě nikdy ani nezačala plánovat, no. Jo, to jo. mi přijde, že ještě nemám až takový jako schopnosti a ani... Takže poladit ještě nějaký triky nejdřív. Ještě poladit triky a a kdy vlastně budeš obhajovat titul? Kdy se, kdy, kde je Mistrovství světa ve Forgrossy uh, Vlastně tenhle rok to vypadá, že se Mistrovství světa nepojede, že se to udělá z Pro Tour, protože k Pro Tour přidali další dva závody, uh -huh. v tom Valdisol, a mělo by se to jako vyhlašovat celý dohromady jako seriál. Uh -huh. Takže to vypadá, že Mistrovství světa se nepojede, ale pojede se to jako kdyby výsledky z Pro Tour. Jo, takže celkový vítěz Pro Tour bude Mistrovství světa. To nevím určitě, ale vypadá to tak že... A dostane z tím, druhý, že... duhový dres, takže to bude jako pod UCI. Nevíš, to, nevím. to nevíš, tak to je detali. Nevím, nevím. To bude vědět sláva, když tak. Asi jo, no. Asi <laughs> jo. Ty jsi psala, že studuješ. Co studuješ? Za, za Jsi prváku na vysoký předpokládám, Jsem v že? jo, jo. se, sportovku, TVS. Karlovku. Proč no. jsi vybrala sportovku? A já jsem to měla hodně komplikovaný, ty výběry. Já jsem moc... Nebo já jsem chtěla jít do víc směrů a mm. úplně to bylo jako Úplně nejvíc jsem chtěla tak nějak jako na umělku, mm -hmm. ale to bylo takový, že bych nechtěla jít na nějakou soukromou a prostě jsem tam nějak padla, takže jsem chtěla na Avu, mm -hmm. ale tam jsem se nakonec nedostala. Pak jedna z dalších možností byla biochemie, že vyšla. Mm -hmm. Tam uh, brali bez příjmaček a fotovase. A právě nakonec jsem se rozhodla pro tu fotovase, protože i kdybych šla na tu biochemii, tak bych neměla vůbec žádný čas na sport. A zabralo by to strašně času, no, takže. Jo, jo. Plánuješ takhle teda jako kariéru nějaký profi bikerky, nebo scháníš si třeba sponzory, nebo jak to, jak to řešíš? A já jako do budoucna, co se týče zaměstnání, tak mám v plánu ještě úplně něco jiného. Mm -hmm. Takže tady tohle z toho kole je pořád taková jako hodně velká zábava, strašně mě to baví, abych bych prostě do nějak do úplně do stáří prostě jezdit všechno ale jako zaměstnání to asi nebude. A sponzoři, co, co se týče toho mistrovství světa, tak tam pak přišlo docela jako pár nabídek. Fakt, nabídech. jo, začal ti zvonit telefon prostě druhý den. Párkrát, jo, no, jakože pár nabídek přišlo. Není to úplně moc, ale pár přišlo a právě teďka už jezdím za DT Swiss, jo, což jo. je úplně skvělý, protože to jsou fakt úžasné kola a jezdila jsem to i předtím, takže to se jako. To bylo úplně nejlepší, co přišlo. A pak přišla právě ta nabídka firmy, která bude, jo, jo, kterou ješ. budu jezdit. Sakra, tak jsem zadavý, teda. A mi takhle prostě zavolali jako a ne, nebo jak, jak vznikl ten kontakt. Já se blíž znám s dovozcem do Česka jo. DT Swiss vlastně z jo. Tak s tím se právě znám s utínkem, takže to bylo zařízený přes něho. Mm -hmm. A právě mi to zařídil i tak, že mě jako sponzoruje velký DT Swiss že od nich dostanu okay. hodně párů kol a jo. všechno. No. Jo, jo. Takže. Jo. A ještě ten kontakt teďka s tou novou firmou, s tou novou firmou, co teda přijde, tak ten, ty prostě zavolali, nebo? Jo, jo, to... ozvali se mi na fakt, Instagram. A... Normálně napsali, hello, Michaela, jsi jo jo. dobrá, vyhrála si mistra světa, chceme tě sponzorovat. Jo, jo, a to ještě vzniklo tak, že vlastně bude vznikat Factory Team. Mhm, uh -huh, uh -huh. ty krásu, takže jsem <laughs> fakt zvědavý teda. <clears throat> je vlastně za titul mistra světa nějaký finanční hodnocení. Je, je. Je docela velký, překvapilo mě to, jako kolik je to peněz, ale uh, daní se to. Uhum, uhum. Nevím, o kolik... kolik mě to... to je, je to tajný? Není to tajný. To není není tajný, to ne? tajný. Mně přišlo 114 tisíc, když už to bylo bylo to zdanění, ale nějakou tou nižší sazbou, že to právě posílali přes tým, aby se to nemuselo danit těma 21%. Jo, jo. Takže, ale... že student ne, tak studenty by to nemuseli <laughs> tolik danit, ne? ne nevím, no. nevím, jak to tam úplně funguje. Hmm, ne, no, to jedno. Jo. Ale přišlo to asi po půl roce, možná jo, víc. Jo, jo. Takže. No jo, ale nějaký to asi vystačí, <laughs> jo, no, jo. možná i na dva. Koukal jsem <laughs> na tvůj Instagram a všiml jsem si, že tetu ještě pořád budáš do lidí. Jo, jo. Teďka, jak jsem v Praze a na kolích, tak je to takový hodně omezený, že vždycky tetu, když se vracím domů před doma, mám lehátko, mám tam celou stanici, mám to mm. tam zařízení na to tetování a na těch kolích se to moc nedá. Ale teďka právě v říjnu se se budu stěhovat do bytu, takže tam si plánu zařídit takový menší studio a mm. víc tam zase tetovat. A to je právě to, co bych jako do budoucna chtěla dělat jako jak zaměstnání. Často, jak často tetuješ teďka? Teďka tak dva, tři lidi za měsíc. Vždycky, když dělá... se vrát, vrátím domů, tak tetuju, no. A děláš jako jehlice má, nebo máš strojek? Mám strojek. A jaký styl tetuješ? Tak... A, si... Většinou... Ne úplně realismus, do toho jsem se ještě nedostal, jen takový mm. jako proces učení, proces dostávání se přesto, takže většinou takový jako jednodušší, linkový, někdy trochu stínovaný tetování. A radši si dělám svý návrhy samozřejmě. To jako... A chodí za tebou už jako random lidi, ti takhle píšou, nebo, nebo tetuješ zatím jenom tak jako známý a kolem a, sebe? Známý a pak lidi, co, co, vlastně jsou přes ty známý, že mm. jako se mi hodně často ozývají lidi jako, hele doporučila mě tě kámoška, že tady tohle z toho mm jestli bych A už teď to děláš jako brigádu, nebo, nebo jo. Takovou trochu brigádu, mám rekvalifikaci udělanou, už jsem dělala přímo, abych jako měla papír, že můžu tetovat, ale ještě na to nemám založený živnost nějak, protože ještě nemám tak velký příjmy, aby to jako jo, jo. se to dalo danit všechno. Chápu, chápu. Sleduješ i jiný sporty, krom cyklistiky, nebo sleduješ vůbec cyklistiku nějak jako víc dohloubky, jak jsi na tom? Píš takový ty cyklistiku jako Slope Style, Rampage mm -hmm. a tak, úplně takovou tu dráhovou a tak, v tom moc nesleduju, takže spíš tady tuhle z do který se já ubírám. A jinak sporty moc nesleduju. No ne, žádný ne? My jsme doma, když jsem byla malá, tak jsme doma vůbec neměli televizi. Mm -hmm. Že tam se asi, když mi bylo 8, se nám rozbila televize a rodiče řekli, že prostě televizi mít nebudeme. Mm -hmm. Takže jsem co nikdy dělali, nebyla. Co jste dělali jinakšího? Já jsem, když jsem byla malá, tak jsem dělala hodně, hodně, sportů, jsme zkoušeli, že jsem i závodně plavala, když jsem byla úplně malinkatá a tak. Takže to bylo hodně koníčků, hodně výtvarky a tak. A televize vlastně doma vůbec nebyla. A nám to vůbec nevadilo, jak jsme na to byli zvyklí. Takže jenom ta cyklistika teda, respektive ta, gra, mm -hmm. ta gravity disciplín. No tak jo, tak už jenom asi úplně poslední otázka, co posloucháš za muziku? Uh, docela rok. Rock? Rock, trochu punk, trochu i pop, tak nějak, nějaký mix mezi to tím. Někde je docela alternativní věci. Tak nějaký kapely, jaký kapely? Arctic Monkeys, mm -hmm. pak F Foo Fighters, takový ty klasický, okay, no. Ok, ok, Kings of Leon, strašně moc. <laughs> no, tak jo, co plán říká za ježení? že máš teďko Northwood Trails. Když tam jezdí teďka nebo v nejbližší době, tam A teďka staví, se no? tam kope, no. Teďka jo. ještě to není vůbec sízný, mělo by to Taky být jsi byla plácat, taky chodíš plácat? Nebo, jo, byla nebo ty se... počkaš, že to tam uplácat <laughs> a pak to tam jenom pošle Už jsem tam byla, jednou docela dlouho a včera jsme tam byli, já jenom na chvíli, ty tam byl na docela jo, jo kopat, Takže tak. Snažím se pomáhat, když to No. A co tam ještě zbývá? Uh, vybíral se před třetím, se vybíral uh, rovinka, rovinka hmm. aby to bylo hlubší. A zbývá tam vlastně dodělat druhý skok a ten třetí a ta rovinka. Ale už je to vybraný. Pak tam ten flipu, ještě se do té Jo, jo, jasně. to plánu, to už těším. To už jsem plánovala minulý rok, ale pak to tam nakonec nevyšlo na tom. Je tam to docela těžký, nebo tam, to bylo těžký, jak ten člověk musel hnát rychlost na ten poslední skok, tak to nebylo úplně jako, že by měl člověk přetlak a mohl si tam v klidu tak jako zkoušet flipáka. Musel tam trošku člověk tak to ale jsem víc rychlosti, jak by to mohlo být easy. No. Pak případně ty lipčice, no, ty jsou, ty jsou easy na flipování. Jo, tam bych chtěla hodně. pak kdyby se potřeboval naučit front flipa, tak, tak u toho Richarda Zelenky v tom Paradise. To vlastně jako, jako nejlepší setup na to se naučit fron teďka, jako, nebo co znám vlastně, jako, takže to jako doporučuji tam s někdy zajet. No. Takže se plácat i a člověk se tak jenom překulí a, a vyřeší. Vlastně frontflipa holky na horském kole dělá nějaká frontflipa. Karolín, ale jediná. Jediná zatím. A ještě to tak pláně. jako 50-50 se mi zdá, ne? No. <laughs> Nebo dává to nějak jako safe. A, co jsem viděla to video, jak to doletěla, tak to nebylo až tak jako, hmm. že by to měla natuctovaný, ale... Co plánuješ za triky vlastně na speed Už nad tím přemýšlela? přemýšlela se nad tím, chtěla bych to, to Beko a Kondora, no. Tak nějak jako Beko úplně, že si myslím, že do té doby to budu mít natuctovaný. Už teďka jsem si říkala, že jako pokud tam ty skoky budou nějaký, že nebudou úplně zákeřný, tak Hmm. že by to mohlo být v pohodě, že se na to cítím dobře. A chtěla bych ještě toho kondora možná nějaký takový menší triky, jako x hmm. a tak zkoušet. Ten první je takový, asi, asi, asi bych chtěl proč ten první flipovat, ten takový jako snažší. Má sice relativně placatý odraz, ale má taky jako takový placatý dopad, takže tak jako sedí dohromady. A ten druhý je takový tam už, jak člověk jde z kopce a docela hulí, tak si musí jako těsně předtím upravovat rychlost, aby to moc nepřestřelil. Tak je pravda, takový trošku víc triky na flipování, no. Ale ten kondor si myslím, že tam to... No ale zase třeba tam velikostně ty Innsbruck skoky jsou takový podobnější těm Lipčicím. tak to doporučuji zajít do Lipčic na <laughs> jo, trénink jo. <laughs> před Innsbruckem. <laughs> tak jo. Dobrý, no tak jo, tak se vidíme na závodech teda. Tak jo, děkuji moc za na pozvání. Díky, měj se. <laughs> taky, ahoj.